Ahoj děti, podíváme se na stranu 51, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k nákresu vytvořte další úkoly a vyřešte je. Prohlédnu si ten nákres. Vidím vesnice Pavlov, Jeníkov, Janov, Petrov. Vidím zde vzdálenosti mezi vesnicemi a vidím tady šipku, které je škola, tak to asi bude znamenat, že v Jeníkově je škola. O co bude ve slovní úloze? Kolik kilometrů ujedou žáci při cestách do školy a zpět za jeden týden? Takže máme zjistit, kolik kilometrů ujedou žáci z Pavlova, z Janova i z Petrova. Dobře, tak se do toho pustíme. Čím začneme? Začneme žáky z Pavlova, takže tady. Úloha a. Takže žák bydlí v Pavlově. Dojíždí do Jeníkova a ta cesta je dlouhá 9 kilometrů. Jenže on také musí z té školy domů. Že jo? Takže také zpátky. Takže 9 kilometrů tam. A 9 kilometrů zpátky, to je cesta za jeden den. A já mám zjistit, kolik to bude za týden. Jenže pozor, do školy nechodíme každý den. Do školy chodíme jenom v pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek a v pátek. V sobotu a v neděli tam nechodíme. Takže jenom. 5 dní ze 7, takže to vynásobíme. Vynásobíme to 5. Tak, fajn. Máme tady závorku, to musíme sečíst nejdříve, takže to je 18 a vynásobím to 5. A pozor! Násobení mimo rozsah malé násobilky. Tohle neznám na spaměť. To je víc jak 10x5. Takže, co s tím provedeme? Jo, rozdělit na desítky a jednotky. Takže. 10 plus 8, ale to je rozdělení na desítky a jednotky. Desítky vynásobím 5 plus jednotky vynásobím 5. A teďka další pravidlo. Sčítání až nakonec. Nejdříve násobení. Takže 10 krát 5 rovná se 50 plus 8 krát 5, to se rovná 40. 50 plus 40 rovná se 90. Takže žáci z Pavlova najezdí za týden tam a zpátky, když jezdí do školy 90 km. Je to tak? Žáci z Pavlova ujedou za týden 90 km. 5x18. Dobře, je to obráceně, my jsme to vypočítali takhle. Tak se podíváme na žáky z Janova. Tak. No, ty to mají složitější. Takže Janov je někde tady. A oni, když jedou do Jeníkova, jedou přes Petrov. Takže 2 kilometry do Petrova plus ještě další 6 kilometrů do Jeníkova. A to jsou ve škole. A teďka zpátky. Takže zpátky znovu do Petrova 6 kilometrů a potom ještě domů do Janova. Takže to je cesta za jeden den. No a jezdí také jenom pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek. Takže pětkrát. Krát pět. Tak. Kolik najezdí za, za jeden den? 8, 14, 16. Je to tak? Je to tak. Krát 5. Takže to máme. Rozdělíme zase na desítky a jednotky. 10 5 plus 6 krát 5. Tak. No a tentokrát už si ty dílčí výsledky napíšu tady nahoru. To je 50, 6 krát 5, 30, sečtu 80 km. No tak žáci z Janová. Najezdí za ten týden 80 kilometrů. Tak, nezapomeňte potom napsat tuto slovní úlohu nebo podobnou. No a my se podíváme na výpočet žáků z Petrova, kolik ti najezdí. Takže, tak, a tady už tu závorku na ten jeden den nebudu psát. To je 6 kilometrů tam a 6 kilometrů zpátky tam a zpátky. Takže to je 12krát. Pět, tak a zkusíme to v hlavě. Čili 10 x 5 rovná se 50, 2 x 5 rovná se 10, 50 plus 10 rovná se 60. Zkontrolujeme, žáci z Petrova ujedou za týden 60 km. Výborně, tak tyhle ty příklady mohou vypadat trošku složitější, ale vy je zvládnete. No a co dál? Vytvořte další úkoly. No, můžete se třeba podívat, kolik najezdíte kilometrů do školy vy? To by mohlo být zajímavé, pokud dojíždíte. Jestli, do, jestli dojíždíte dál než děti z Pavlova Janova nebo z Petrova, anebo to máte blíž. No a kolik toho najezdíte za týden? Možná, že by to mohlo být opravdu zajímavé.